Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále. Ještě než cokoliv začne, vás poprosím tady na to video o like, přihlášení k odběru, zazvonit na zvoneček. Mohli byste ho klidně sdílet svým kamarádům, nebo mě můžete označit na stories, jak sledujete tohle video, možná někoho repostnu, možná taky ne, to vám nemůžu nic takového slíbit. A ještě se podívejte dolů do popisku, máte tam Instagram, Reddit a herní kanál, kde doufám, že už ty videa začnou vycházet. Já vím, už vám to slibuju hrozně dlouho, ale já jsem prostě hrozně línej. Dneska se teda společně podívám na pár cool, very cool, opravdu cool experimentů s lávou. Jo, všichni víte, že láva je špatná věc. V Minecraftu ti od začátku vždycky všichni říkají, nekopej přímo pod sebe. Jo, nebo se zeptejte lidí jako v Pompeji, co si myslí o lávě. Jo? Asi chápete, co dneska budeme dělat. Podíváme se na nějak cool lávový experimenty. Doufám, že vás to bude bavit. Pokud ano, ocením ten like, odběr, zvoneček, sdílení, bla. Teď vy to znáte, všechny ty moje plugy, které já tady dělám na začátku každého videa. Teď se pod mě usaďte. Čujte si cecíčky, jak nejlíp umíte, nezapomeňte mě u toho označit na Instagram samozřejmě a dáme se do toho, nebudeme to dál zdržovat, jo? Pustíme se do toho, je tu hrozný vedro, takže doufám, že to oceníte. Jo? Rozdělává kokos. Kéž by se šlo tak lehce dostat do kokosu. Co to? Aha. Takže, máme lávu. Ne, to není láva. On to bude rozdělávat v nějaký takový ty ohnivý výhni. A hrajou tady k tomu takový... A to je fejková láva! To není pravá láva. To je měděná láva. Ale hej, necháme to týpkovi, dáme mu pas tady na tom. Podobný terárko máme pro Josefa. Ed Agama Josef na Instagramu. Písek. Vypadá to jako písek. Voda. Co to s tím bude dělat? Jo, barvivo. Jasně. Teď to jde roztápět, ne? O! Roztopeno. Ču, ale jak to září? 1000 stupňů rozzářená plechovka, nebo co to je? Hele. Grébne to tady tím. Jsem kolikrát mu to musí spadnout za to natáčení, chudákovi. Tak pojď. Lej to tam! Lej to tam! Doufám, že byl za nějakým ochranným sklem. To je základní pravidlo, to nevím, jestli znáte, já jsem stroučil tvrdou cestou, za chvilku vám to řeknu, až tadyhle ten záběr skončím, že je to cool, jak je to ve slow motionu. Základní pravidlo, prostě horký do skle, hrozný problém, jo, já jsem kamilce dělal zázvorový čaj do takový tý fancy konvice, kam dáš dáš tam zázvor, dáš tam citron, dáš tam med, bla, zaleješ vodou, velmi se to vylouhuje. No a měli jsme tady takovej vintage, myslím si, že třeba jako 30 let tomu stolu bylo. A byl to normálně hezký kovový stůl a měl nahoře skleněnou desku. Já jsem vzal tu konvici s tím čajem, takhle jsem to položil na ten stůl a pavouk jako prase. Takže pamatujte, horký do skla, ne, pokud nemáte takový ty termosklenice. Ty už máme doma taky, takový ty dvouvrstvý, cool, na kafičko, na čajíček, dobrá věc. Proč vám to říkám? Nevím, ale jdem dál. Sklo všude. Doufám, že týpek měl nějaký ochranný ten, ochranný bunkr. Kokos. A kolo od auta. Tak co bude teď? Se pokusí přejet, ne? No jo. Úplně nevím proč, ale dobře. Kokos dostal dobrou bídu. Kokos dostal dobrou bídu. Jasně, GoPro dostalo bídu kokosem. Slušný. Jako hold, kokos asi nevydrží tolik, no. Koko bylo! Kdo to znáte, kdo jste byli v Bibione, tak víte, že tam pořeba... Hele, zápalky. Zápalky, dobře. A ty pole je taky tou lávou, jo? Nebo co udělá? Dramce mi k tomu jedou v pozadí, to nevím, jestli vy slyšíte, protože je pravděpodobně copyrightovaný ta hudba, ale kope to šlape to ta hudba. Forgen. Tak pojď. A lej to na to, brácho. Bude velký flusanec ohnivej. No jo. A on není za žádným ochranným sklem. Hele, při prvním doteku to chytlo. Tak co se dá čekat, když je to horký, že jo? A zápalky reagují na horký. Aha. Jo, spadlo mu to. To je obří exploze. Hoří to. No jo, zápalky. Šup s tím dolů. Uhasit něčem bys to měl. A on tam nemá žádnou trávu, nic, takže dobrý. To je umění, že jo? Jak tam nic se rozlila mezi ty zápalky. A konečně jsme u toho kokosu.
tvrdý, jasně. A vezme ho sekerou. Cvak ho. To jsme nepotřebovali vidět znova ten záběr, ale budiš. Asi chápeme, jak se dělá, jak se rozsekává kokos. A on ani netrefil celou tu sekerou, ale jenom tak jako z kousku. A další kokos. Nebo to je šutr, ne, to je kokos. Šup, a je pryč. A je pryč kokos. Boom. Big shuck. One and only. Boom. Boom, boom, boom. Tohle jsem úplně nepovedl, ten jsem tak jako zkazil. Tak co? Už to do toho budeš lejt? No jo, jde se na to. Jasně, měděnej drát. Tam hodí ještě trošku. Ještě trochu drátu. Fotbalový míč, jo. Pořádně to roztop, bráško. Tak co se stane s balónem? Balon zatím drží, no už moc ne, už hoří. Balon nevydržel úplně dlouho. Jo, jasně. No, snažil se ale balon, ale nevydržel. No jo, pět dýmovnice, že jo. Sedím, že někdo nezavolal policajte jako ze sousedů, protože to musí být hrozný dým, jakoby hrozný. Obrovský dým z toho musí jít. Ale budiš. Asi má benevolentní sousedy. Na mě s málem volali policie, protože jsem sekal trávu v neděli. Takže... Jasně. Roztápí. To je hustý, jestli to tam potápí do toho, tam jediná trubka. Cool. Very cool. No konečně jdem na ten kokos. Konečně budou kokosy na sněhu. Sedím, že se mu dá takhle jako rozbít. My jsme tady měli od toho mladého kokosu a vůbec to nešlo teda. A to jsme měli i voloupany. Tak, už to do toho nalije? Co, jakou tubu toho má zase? On zase kolik ten týpek musel utratit v té mědi. O, vaří se to! A on tam nechal tu kokosovou vodu v tom, ne? Teda myslím, not sure about that. Jo, jasně, začal vařit, protože to je mokrý. To je fyzika one on one. Nebo chemie, fyzika, ne, je tohle to, not sure. Škola nebyla moje nejoblíbenější věc. A tenhle je ale nějaký olovo, ne? To není měď. Nebo to tak aspoň vypadá. Nebo možná hliník, jestli tam nelil. To musí zachránit, že jo? O, bude asi nějaký hliník, nebo měď, nebo... Teda měď, nebo olovo, nebo... Spíš asi hliník, olovo by nevydrželo. Tak co dál? Teď jde vykopat díru. Já vím, že se hliníkem nebo mědí nebo něčím takovým hubějí vosy. Když máš vosí hnízdo, tak to do toho naleješ, že? A pak z toho máš takovou cool věc a ještě si se zbavil vosího hnízda. Takže dva za cenu jednoho. Hashtag umění, ale nevím. Not sure about that. Tak, jasně, zahrabe se to. Skittles. Skittles versus láva. On to teda není láva, to už jsme si řekli, ale chápeme se. Tak ukaž, co udělají Skittlesky versus láva. Tak pojď. Tampe hraje ta hudbička, vy asi neslyšíte, ale záleží, jakou sempaniuka dá tu hudbu do pozadí. Jo, možná dá podobnou, možná ne. Jasně, že chytnou, že všechno chytne, když na to naleješ něco takhle horkýho. Ale hustý. Very nice. To je to bublá, že jo, ten cukr se tam pálí, nebo co to tam je. Skittlesky jsou z cukru. Jakoby je to cool, není to, aby jsme se pochopili, jo, není to úplně něco jako mind-blowing experiment, který tě prostě vyšle do jiného světa, jo, samozřejmě většina těch věcí je ti naprosto jasných, co se stane, ale nějakým záhadným způsobem je prostě vnitřně satisfying to, že prostě koukáš, jak leje někdo lávu v uvozovkách, ona to není láva, je to prostě měď, hliník, olovo, nevím, co ještě ostatního tam používají, ale vím, že nejčastěji měď a hliník a do něčeho to nějakým způsobem lejou, jo, člověka to tak jako vnitřně
uspokojuje, jo? Že vás to baví sledovat, nebo aspoň mě to nějakým způsobem baví sledovat. Nevím jak vás, doufám, že jo. Pokud jo, tak mi dejte na tohle video like, jestli tu nový přihlašte se k odběru, do zazvoněte na zvoneček, podívejte se na můj Instagram, herní kanál a určitě to sdílejte kámošům, aby viděli tohle skvělý a úžasný video. To už teda bude ode mě pro dnešek asi úplně všechno. Rozloučím se s váma a doufám, že se uvidíme co nejdřív u dalšího PG Clean Family Friendly a doufám, že konečně monetizovaného videa. Zatím se mějte krásně a čus.